Když já cokoliv s tím, tak je to na mě znát, takže to cukroví se snažím si održet co nejdál od těla, no, ale když si vzpomínám na ty mladý léta, tak jsem to tam šutroval jedno za druhým, no. Tak si vzpomínám vlastně, že mamka dělala takovou kostku v čokoládě namočenou a obalený kokosem, tak to jsem jedl ve velkém, ale... Tak asi linecký, no. Asi linecký. Tak já mám naštěstí to štěstí, že mám rychlé spalování, takže já si ty Vánoce vždycky užiju se vším všude a cukroví. To je vždycky ta třešnička na tom, takže opravdu se nešetřím. Miluju vánoční cukroví, musím říct, ale jsou to jenom rohlíčky a vosí hnízda. To jsou asi moje nejoblíbenější. Linecký mám nejradši. Tak mám ho rád, ale dřív jsem ho měl asi radši, teď jako máma to vždycky hodně napeče a pak to klasicky nikdo nejí. Vanilkový holíčky a jak se to jmenuje ještě? Takový ty vosí hnízda ještě. Jelikož moje přítelkyně je vlastně cukrářka a dělá takovýhle cukroví i na zakázku, že to dělá jiným lidem, takže můj vztah cukroví je pozitivní. No. Když jsou Vánoce, tak si dám a nejlepší nebo nejoblíbenější cukroví nějaký ty rohlíčky. Vánoční cukroví mám rád a jednoznačně nejradši mám vosí hnízda.